anketě na tento týden jsme se vás ptali, jestli aktivně nebo aspoň pasivně sledujete bouřky. Případně, jestli se jich spíš bojíte. Naprostou většinu z vás bouřky zajímají a skoro čtvrtina těch, kdo hlasovali, je dokonce i monitoruje. Jaká byla letošní bouřková sezóna? Na to se Edita Valentová zajela zeptat meteorologů i takzvaných storm chaserů, tedy lovců bouří. Takhle vypadá bouřka v Česku a dokonce z letošního léta, které ale podle odborníků bouřkám příliš nepřálo. Bylo poměrně suší počasí, ale byly samozřejmě epizody, kdy se silné bouřky vyskytovaly. Asi nejaktivnější bouřkové období bylo začátkem července, zhruba od 2. do přibližně 10. července, kdy se vyskytla série velmi silných bouří. Těch se letos dočkali hlavně v Čechách, částečně taky na Moravě, Českomoravské vrchovině a Brně. Především na Klatovsku způsobily velké problémy. Jeden člověk zemřel. Bouřky od pradávna v lidech vzbuzují posvátnou hrůzu. Možná právě proto je začali přisuzovat bohům. Ať už to byl římský Jupiter, keltský Taranis, egyptský Set nebo slovanský Perun. Od jména majského boha bouře větru a ohně Hurakana mají být dokonce odvozeny názvy tropických bouří Orkán a Hurikán. A přestože je moderní věda dokáže vysvětlit a popsat, stále nepřestávají lidstvo fascinovat. Jen si už dodalo víc odvahy k jejich zkoumání, jako třeba takzvaní lovci bouří. Tyto odvážlivce, kterým meteorologové vděčí za cenné informace, najdeme i v Česku. Jezdí za těmi bouřkami a snaží se nafotit jejich průběh, případně vytvořit nějaké pěkné snímky bouřek, blesků a podobně. Já tyto aktivity vítám, protože díky nim se dozvídáme spoustu věcí o bouřkách, které jinak bychom se třeba ani nedozvěděli. Zlepšuje se zkušenost a tím pádem se můžeme učit, ať už my jako živí meteorologové, tak i nějaké automatické systémy, které na základě těch dat, hlavně radarových, ale i dalších, vlastně potom zasílají nějaké třeba varovné informace různým uživatelům. I letos brázdili české luhy a háje a shodují se, že tato bouřková sezóna pro ně nebyla úplně jednoduchá, hlavně kvůli nevypočitatelné předpovědi. Najednou se nám letos stalo, že jsme třeba vyjeli na jednu stranu republiky a ty bouřky se vyskytly úplně někde jinde, naopak v místech, kde bejt neměli. Takže častokrát to skončilo prostě neúspěchem, najeli jsme stovky kilometrů a žádná fotka. Nejhezčí situace paradoxně přicházely na nevýrazných bouřkách a oproti Loňsku chyběly nějaký výraznější systémy. Sem tam se vyskytla i nějaká bouřka, kterou označujeme jako supercela, ale letos opravdu bylo těžké zrovna na ní natrefit. Letos u mě takový asi nejvýraznější zážitek z 22. srpna silné krupovití, které vlastně zasáhlo Kolín, u nás padaly 4 cm velké kroupy. Lovci bouří úzce spolupracují s meteorology, dokonce se podílejí třeba na vývoji nových aplikací. Jde například o speciálně napsanou webovou stránku. Umožňuje nám animovat si ty obrázky v čase, to znamená vidíme vývoj, odkud kam se nám ta bouře pohybuje. Můžeme se třeba dokonce podívat i na to, kam si myslíme, že by se nám měla pohybovat do budoucna. Aplikace zase Storm Chaserům můžou pomoci s lokalizací jednotlivých jevů, třeba tornád. Letos ale žádné nezaznamenali. Nevím o tom letos vůbec, že by bylo určitě nepotvrzené, ale myslím si, že někde se vyskytnout mohlo, aniž by si toho třeba někdo všiml. Jednoznačně dokázané tornádo nemáme. 24. června se na Ostravsku vyskytlo pravděpodobné tornádo, pak tornádický vír byl hlášen také z Brněnska, z obci Jiříkovice. Za to ale ulovili několik supercel. Ty se spolu s tornády řadí k nejcennějším úlovkům. Oba jevy se totiž v Česku nevyskytují moc často. Z dálky jsem pozoroval jednu, ale přímo pod supercelu jsem se nedostal. Občas se povede ulovit nějakou tu supercelu, většinou z dálky, málo kdy se dostaneme přímo pod tu základnu té bouře. Supercely jsou vlastně známé ze Spojených států taky jako největší producent těch nejsilnějších tornád. U nás možnost říct, co je vlastně ta supercela, je trošku problematická, protože my tady nemáme takovou technologii jako ve Spojených státech, kde mají vlastně radary speciálně zařízené na detekci té rotace v tom bouřkovém oblaku, takže oni mohou spolehlivě říct, co byla, co není supercela. Nejfotogeničtějším a tím pádem taky pro nás smrtelníky vizuálně nejvděčnějším projevem bouřky jsou blesky. O některé parádní úlovky se s námi lovci bouří podělili. Jak se jim povedly, posuďte sami. Edita Valentová, Česká televize.